mladý Belgičan do 25 let, 357 nám odstartoval. Prvního britského jezdce. Janek Watson, státovní číslo 101. Sedadlem ještě, jak jinak, je žádný motor. Takže jestli se nepletu, Rakušani zopakovali třetí místo z Eschdorfu. Dálně jsou odmiňováni jestli z Rakouska. Karl Schager, Ferdinand Madrian, Christian Schweiger. A Tessitore, to byli čtyři jezdci z Rakouska, které vedl kapitán Wolfgang Sauer, to je třetí místo Rakousko.